Modí, já na zdarek všech zase řekl, jsme tady u dalšího videa z hry Shakes and Fidget, to se jmenuje Nitus. Tak mi pošlu. Co ty je? My už točíme, Nitus. No, ježiš. Děj! Děj! Nazdar, všichni jsme si zdraví, já jsme u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget, tentokrát je to splachování ze serveru S14, kde máme NPCčko z cechu Warriors of the Mordor a je tu se mnou Nitus. Jej, já vás zdravím. Maria, co to je? A samozřejmě splachujeme, jak jsem ji zmiňoval, a máme auru 9, takže to, nevím, doufám, že to bude epic. Co myslíš, Nitus? Svalí, Mari. Co to je? Že tady ten má svalí, jaký bomber. A proč má za zádama? Se směje, ne úplně, neukážu ti ruky, mám na nich prsteny. No, s diamantama. No, to nic, jak, no nic. On se směje jak kvíští, když krále. Jo, taky si myslím, ale jo. A hej, tam má chybí tričko ještě, oje, víš co. No nic, každopádně mi jdeme spláchnout. Ty tu máš nějakou šambalu pro dnešek. Jo? Trošku si dám, potom mandarinku, padne ti epic za chvilku. Jo. Super, tak já si zakryju oči. Doufám, že to šlo slyšet. A kurva, jsem zase, ježiškera, já jsem nedal myšlet. Jdeme na to, pojď. Tak jo, tak řekni 3, 2, 1, teď. No, řekni něco. Jo, takže 5, 4, 3, 1, teď. O, ty vole, epický oko, kámo, síla na 309. Oko epický, super schopnost, kámo, určitě nasazuju, luxusně pik, víš co, říkám, prostě paráda. Tyhle. Jak říkám, no. Určitě se hodí a prostě, no jak říkám, je to v podstatě, je to v podstatě tak, že nám padlo úplně věc na hovno totálně, prostě. O takhle se zdívala ten epic, dívej, ještě rozklikni Skype. Ne, já to tam ne. Potom dám, takže tak se dívám na epic, přesně tak jsem se díval na epic. Tak se mějte hezky, děkuju, že jste se mrkli, doufám, že se vám to video líbilo, pokud ano, určitě zanechte like, pokud ne, zanechte dislike a zanechte nějaký komentář. Mějte se hezky a uvidíme se u dalších videí, čau čau. Okay. Je to pozdrav? Čo? Podívej se na to.